Tajná skřínka. Už nemůžu dál. Je mi 10 a nemám holku. Jo, to je strašný. Nazdárek! Podívejte se na tohle. Poslední katalog Trainexu. Jsou v něm všechny posilovací stroje, jaký si vymyslíš. Můžeme si ji postavit skoro zadarmo. Vypadni odsud, nemáme o tvoje hloupý nápady zájem, Jerry. Přesně. Koho zajímá posilovna? Máme na práci důležitější věci. Ale posilovny jsou úplný taháky na holky. Kdekoliv vidíte majitele posilovny, vždycky jsou kolem nich holky. Opravdu? Jo. A navíc hezký. Říkáš skoro zadarmo, tyhle věci jsou moc drahý. Ne, podívej se. Tajná skřínka. Jen za 100 korun získáte náhodný výběr 5 výrobků z naší nabídky zboží pro zdraví a fitness, které vám zajistí efektivní trénink celého těla. Frankovo Pospěšte si. fitness centrum. Holky se zblázní, jo, to se zblázní. Potřebujeme dospělýho, aby nám to podepsal. Panečku, to je milé překvapení. Co pro vás mohu udělat? Sbíráme podpisy na každoroční velikonoční petici na demonstraci sebetrýznění a připomenutí, o čem jsou. Promiňte, chlapci, ale sebetrýznění nesnáším. To je vzteku. Proč musí být všechno podepsáno od dospělých? To nechápu. Už to můžeme předstírat, že jsme dospělí a podepsat to úplně sami. Podle písma poznají, že to podepsalo dítě. Je jim to jedno. Doufej, že na to ulovíme holky. 47, 48, 49 a 50. To bylo úžasný, Tony. Co jsem vám říkal? Holky milujou kluky s posilovacíma strojema. Máš problém? Neviděl jsi nikdy posilovnu? Nový posilovací stroj od Trainexu. Ale o tom si určitě neslyšel. Jasně, že jo. Mluvíš s profíkem na posilování. Profík na posilování, ty? Tak proč sem nejdeš a neukážeš nám to? Dělej, ukaž nám nějaký cvičení. No, nestyď se, cvičení na břicho třeba. Dobrá. Tahej, no. Slabota, Frank je velký slabota. Slabota, Frank je velký slabota. Můj stroj, můj krásný stroj. Promiň, já jsem nechtěl. Ty seš čulpa, z toho budeš litovat. Tady bych měl být v bezpečí. Vidím tě, Franku. Počkej, až to řeknu bráchovi. Chce tě strašně zmydlit, chlapečku. Zůstaň schovaný, ty jeden srabíku. Srabík, já nikdy potřebuju trochu klidu, abych mohl přemýšlet. Mám velké plány, víte? Veliké. Opravdu? A jaký? To neuhodneš. Připravuju posilovnu. Ale není to báječné, ty takový expert. Franku, počkej, až tě dostanu. Tajná skřínka, konečně. Gratulujeme. Stal jste se pyšným majitelem tréninkové sady Trainexu, která je složená z výrobků nejvyšší kvality. Vaše skřínka obsahuje moderní sportovní tašku. Posilovač vytrvalosti. Hoďte míč, jak nejdál můžete, pak utíkejte, seberte ho a vraťte se zpátky. Opakujte 50krát. Posilovač paží. Vylezte na strom a zkuste se přitom otočit.
Posilovač nohou. Položte lano na rovný povrch. 10 minut přes něj skákejte s nožmo. A sportovní oblek z čistého nylonu. Moderní úbor, který zvýší vaši motivaci a udělá vám potěšení. Je to ošklivý, ale tyhle věci zabraňují přístupu vzduchu. Nemůžeme předpokládat, že všechno bude perfektní, kluci. Ani náhodou, tohle je profesionální vybavení. Holky to budou milovat. Cože? Tomuhle říkáte posilovna? Míč, kus lana, pár rukavic, to je ta nejhorší věc, jakou jsem kdy viděla. Nevidíš, že tě zneužili? Cože? Mě? Tohle je Jerryho posilovna. Moje bude otevřená zítra a bude nejmodernější. Opravdu? S balvanama a hadicema, co? Radši, aby si začal přemýšlet, Jerry. Musím holkám ukázat novou posilovnu a tentokrát nic obyčejného. Všechno je v pohodě, neboj. Můžeme začít s aerobikem. Aerobik, co je to? No, nějak se kroutíš s trenérem podle hudby. Je to úžasný cvičení. Holky to milujou. Takže aerobikoví trenéři jsou populární? Populární? Děláš si legraci? Musíme jenom postavit nějaký stroje, aby to vypadalo profesionálně. A to je všechno. Možná by si mohl vyzkoušet nějaký dobrý pohyby. Co pak toho nenechají? To bude zase něco pro Franka. Co to dělá? Myslím, že předvádí asi aerobik. Naše město se už dost dlouho potýká se zastaralými tréninkovými zařízeními. Jsem proto hrdý, že vás mohu přivítat na otevření Frankova Fitness Centra. A tímto prohlašuji fitness centrum za otevřené. Vítejte. Není to překrásné? Jak to funguje? Můžeš nám to předvést? No, tohle je jen na ukázku, tedy pro hodně pokročilý trénink. Naší specialitou je aerobik. A můžeš nám předvést, jak to funguje? Je to jednoduché, jenom zatáhnete zapáčku a... Dobrá, jste připraveni se zapotit? Jsou hrozný. Ne, ještě si s nima trochu pohrajeme. Věřte mi, mám něco na mysli, co z tohohle udělá absolutní fiasko. Začínáme. Vprava. Levá. Krok a otočit. Pravá. Levá. Skok a otočit. Páni Franku, to bylo ale cvičení. Jsem úplně zničená. Vy taky? Jo, úplně. To bylo nejlepší cvičení, jaký jsem kdy zažila. Jo, to určitě. A máme skvělý kamarádky, kterým se to bude určitě líbit. Jsi nejlepší, Franku. Jo. Konečně. Připravte se na invazi koček, pánové. Chtějí kočky? Budou je mít. Tady jsou hodiny aerobiku? Věděl jsem, že zatím něco asi bude. O ne, co budeme dělat s dinosaurama, no? Úžasné, Franku. No tak, Franku, kdy začneme? Nemůžeme se dočkat. Musíme ty fotky vyvěsit ve škole.
Pro pána. Myslím, že zorganizovali demonstraci sebetrýznění.